super hot. No jdem servírovat. Vypadá to hrůzostrašně, zkusil bych, třeba mi bude pálit huba, uvidíme, já nevím. Aha. Tak to bude bolestivé, chlapci. Kurva, to bolí. Já fakt nejsem odolný proti pálivým, jo? Já fakt ne. Tohle je málo pálivé, ale pro mě tohle je, prosím vás, moruga. Oh můj bože. Mě moje vyjela slza, která by stekla, že má to huby skoro, mé po nosu pojela. Nebezpečné, kámo, ty pičo už. To jsou helikoptéry, ty kokot. Už bolí fakt moc, ty kokot. Napsal vám strašně moc šťávy. To nemám šanci s nic, protože ona mi pálí teďka huba, ale já bych to sněl, kdyby to bylo vřelé, a ono, jak je to vřelé, tak mi pálí ta huba ještě z toho víc. Já to příště budu muset studené, nebo nevím. Já musím toto nechat chvilku, aby to... Tam vypadá, sice uběhlo jenom 5 minut, a řekl bych, ta polevička už je jakože dostatečně jako v pohodě. Ještě je pálí huba, ale pojďme to jest. Až to není zase jako, že si dám hodinu pauzu, protože to je potom jako také jako na piču, že? Už tam skoro nejsou nudle, tím pádem, zaostří, tím pádem bych to rád vysrkl. Jak teď je pálí huba jak píča. Ten konec byl nejhorší, oh můj bože.